Jeden z nejvzácnějších a současně jeden z nejméně známých plazů na světě, to je varanovec bornejský, přezdívaný také jako svatý grál herpetologů. Tento plaz je odborníkům znám jen několik let. Znali jsme jenom pár muzejních exemplářů, ze kterých se nedalo vyčíst mimo anatomie nic, jakým způsobem žije, jestli ve vodě nebo na souši. Předpokládalo se, že žije někde v pralesní opadance podzemním způsobem života. Nakonec se ukázalo, že je to vodní ještěr a ukázalo se to zhruba před 6 lety, kdy se první varanovci začali dostávat do chovatelských zařízení. Vzácný plaz se vůbec poprvé v lidské péči rozmnožil v roce 2014. V pražské zoo se teď vylíhlo 5 malých varanovců. Mláďátka byla 15 cm veliká, 4 gramy těžká. Momentálně jsme pořád ještě trochu nejistí, pokud se týče jejich stavu. Oni vypadají dobře, čile, zdravě, ale dokud nestráví žloutkový váček a nezačnou přijímat žížaly sami, budeme trošku v obavách. I když malí varanovci a jejich rodiče jsou před veřejností ukryti, o expozici varanovce bornejského ochuzení v pražské zoo nebudete. V pavilonu indonéské džungle máme expozici varanovců v nocturnu pavilonu, čili v noční části. Máme ji tady právě od roku 2016, od prosince, ale pokusili jsme se teď v souvislosti s těmi mláďaty trochu oživit. Dali jsme tam 4 mladá zvířata právě z Japonska, takže je poměrně velká pravděpodobnost, že některé z nich mohou návštěvníci vidět. Chce to jenom trochu trpělivosti a dobré oko. Čerstvě vylíhnutá mláďata varanovce bornejského zřejmě v Praze dlouho nevydrží a měl by se stát součástí evropského chovného programu tohoto druhu. Lukáš Kubát, Televize Praha.